nějaký vymyslím. Už se nám to stahuje, už máme skoro půlku staženou. Já si myslím, že když ten soubor má 35 MB, že to zase není taková ta zátěž, jo, toho systému. Takže a v této verzi můžete do téhle verze můžete vkládat jako ta neplacená verze jste mohli upravovat jenom 5minutová videa, ale v této verzi můžete upravovat třeba hodinová videa. Takže dáte otevřít, kliknete na to, dáte další, instalovat. Já jsem si vypnul Wi-Fi, protože vy si ji nemusíte vypínat. Já jsem si ji vypnul jenom tak, že to docela žere baterku. Takže teď si dáte instalovat teda. Mně se to nedoinstalovalo, protože nevím proč. Takže teďka si počkáte, než proběhne instalace toho balíčku. Dáte otevřít a máte Viva Video plnou verzi. Takže teď se podíváme na obchod Play a máme plnou verzi, vidíte? A z tohohle videa by to asi bylo všecko, protože já teďka ještě budu natáčet další videa a určitě některé videa ještě budou takovýhle, že vám dám nápady, že stáhnu třeba nějakou hru nebo něco takového prostě pro verzi. A z tohohle videa by to asi bylo všecko a zatím čau.